potřebuji. Dobrý večer, vážení přátelé. Děkujeme vám moc krát, že jste si vyšetřili chvilku a přišli s námi posedět opět jednou nad knihou Anny Blažičkové Teď něco ze života. Máme tu hosty nejpovolanější. O knize nám bude povídat nakladatel Triády, pan Robert Krumhansl. Prosila bych, abyste s námi přišel. Máme tu i redaktora knihy, literárního kritika Michaela Špirita. A jsme velmi rádi, že nám nedala pošem sama autorka, která ale ještě posedí tady mezi vámi, paní Anna Blažičková. Program je členitý. Nejprve si tedy povíme, budeme se tak pomalu blížit k té knize. Od nakladatelského počinu přes redaktorskou aktivitu až k autorství. Až si totiž přečteme pár ukázek, to převezmu já, Věra Koubová, a jako zlatý hřeb potom pozveme autorku, abychom si s ní popovídali a doufám, že mě v tom podpoří. Takže nejprve bych poprosila pana Krumhansla, aby nám pověděl něco z nakladatelství. Dobrý den. Já jsem někdy před 5 lety si přečetl knihu Anny Blažičkové Psí víno, která vyšla poprvé v knižně v roce 1993. A vlastně hned jsem začal uvažovat, nebo nakladatelství jsme začali uvažovat, že bychom knihu rádi editovali. To byla první knížka Anny Blažičkové, kterou jsme vydali před 3 roky. Psí víno je knížka porovnání s tím svazkem, kvůli kterému jsme se dnes sešli velice útlá. Ale řekl bych, že podobně jako ta kniha Teď něco ze života, je to vlastně výpověď velmi koncentrovaná a těm z vás, kteří ji nečetli, bych ji chtěl velice doporučit, nikoli z toho důvodu, že jsem ji vydal, ale proto jsem začal tak, jak jsem začal, jak jsem vydal právě proto, že se mi líbila, nikoli, ale naopak. Takže bych ji chtěl doporučit jakožto čtenář, kterému se ta kniha líbila. O jejím obsahu mluvit nebudu, protože si myslím, že jste si opravdu, pokud stojíte o, nebo vás zajímá, co Anna Blažičková píše, takže byste si měli přečíst a myslím si, že i řada věcí, které se objeví v té knize Teď něco ze života, s touhletou knihou souvisí. A ta kniha Psí víno vlastně má také jisté, řekněme, autobiografické nebo biografické rysy, ale ani vlastně v ohlasech, ani čtenář této knihy asi si nebude klást tak intenzivně otázku o tom, co to je za žánr a jestli jsou to vlastně vzpomínky nebo je to proza. Čím se dostávám teď ke svazku Teď něco ze života. Knize, která vyšla zhruba před 3/4 rokem a vlastně to, co mě na ní zaujalo, nebo to, co si myslím, čím je ta kniha velmi cenná, tak je právě to, že jak
se domnívám, to vlastně není kniha vzpomínková v tom smyslu nějakých pamětí nebo nějakého jaksi rozjímání nad životem, ale je to skutečně spíš kniha jako jistý beletristický výkon, jako tvar, jako něco, co obstojí, domnívám se, samo o sobě, aniž kdokoliv z nás by musel, nebo kdokoliv, aniž by čtenář byl vystaven tomu, že musí znát nějakou zvlášť postavy, které v té knize se objevují, které se tam objevují pod svými skutečnými jmény, ale jaksi vzhledem k tomu, že ten svět, který je tam představen, je světem vlastně natolik svébytný, tak samozřejmě tak otázka toho prolínání se skutečností se klade. Tady bych zároveň k tomu chtěl říct, že si myslím, že to není žádná vlastně literární hra, že ta otázka vztahu ke skutečnosti tady je položena velmi vážně, velmi pevně, že to je vlastně asi jedna z klíčových otázek literatury vůbec. A tam je vlastně se ten vztah v literatuře mezi skutečností, která se popisuje, a tím tvarem literárním nějakým způsobem zpochybňuje nebo rozvolňuje, tak je to vlastně asi docela problém co vlastně ten člověk, který píše, chce, a proč říká to, co říká. To je taková asi docela otázka pak třeba k diskusi nebo podrobnější, ale myslím si, že právě na tomhle je vidět, že ta kniha je postavená opravdu jaksi bytelně. Je to kniha, s kterou já si vlastně doteďka i z těchto důvodů, o kterých se zmiňuji, úplně nevím rady. Nikoliv tak, že by mě jaksi vystavovala nějakým pochybnostem právě o tom tvaru, ale takže ona v té knize se prezentuje vlastně, nebo představuje určitý životní postoj, který vlastně v tuhle chvíli já jsem si pro sebe nějak sformuloval do takových slov, to slova tedy z Evangelia, tvoje řeč nebo vaše řeč, ať je ano, ano, ne, ne. Je to kniha, která vlastně tímhletím myslím, že řadu lidí dráždit a provokovat a může jim to vadit, protože je to kniha v jistém smyslu opravdu nesmlouvavá, ale vlastně si myslím, že jedna z jejich velkých hodnot je právě to, že neuhýbá před tím ano, ano, ne, ne. A to se týká, vlastně řekl bych, asi především samotné vypravěčky, která vlastně tam vystupuje jako jakási skrytá postava, ale myslím si, že ústřední postava. A ten její obraz v té knize se domnívám, že je vlastně mnoha ohledech velice problematický, protože vzhledem i k téhleté premise člověk jaksi nemůže vždycky ve všem obstát a nemá pravdu, ale to neznamená, že vlastně nemůže usilovat o nějakou vlastní pravdivost, pravdivost toho, co říká, a řekl bych i vlastně na nedokonalosti toho, té schopnosti právě se vyjadřovat v tom jasném rozmezí ano, ne, tak to, v tom vlastně, co se může jevit jako selhání, může být
paradoxně i velká síla určité otevřenosti a opravdovosti, která není falešná právě proto, že vlastně nepředstírá tu vlastní pravdu, ale tu pravdu vidí někde jaksi mimo naši dosažitelnost. Já se omlouvám, já jsem si tohle to potřeba nějak si říct. Samozřejmě jsem tady musela říkat, tady je to před vámi. Ale, takže ze všeho nejvíc vlastně mě ta knížka připadá jako, jako určitá zpověď, řekněme, spíš než skutečně kniha vzpomínek nebo kniha nějakého vyprávění ze života, tak tam cítím vlastně neustále tady ten jakoby základní moment toho nastavení lidského, který se člověk ptá, co jsem v životě udělal špatně, co jsem udělal dobře, jak se na sebe dívám, v čem vlastně sám sobě přidávám nebo ubírám a tak. Tak poslední věc, kterou jsem chtěl připomenout, tak je podíl Michaela Špirita na vzniku této knihy. Musím říct, že to pro mě byla vlastně velká a milá zkušenost, vůbec tedy způsob práce a způsob angažmá v literatuře, který Michael, myslím, teď nehodí to vedlejší věta, ale prostě tento způsob vztahu k práci vůbec, protože to je normální práce, kdy editor textů Přemyslav Lažička se setkává s jeho ženou spisovatelkou, když to teď řeknu takhle jaksi neosobně, a zároveň ji povzbuzuje k tomu, aby sama napsala nějakou knihu, v které se vrátí ke svému životu. Potom, když vlastně rukopis vznikne, tak se mu s velkým nasazením dál věnuje a pomáhá tomu, aby ta kniha skutečně vznikla a byla dobrá, tak z mé zkušenosti tohle to je, jakkoliv to říkám, velice jaksi nedokonalé a zkrátkovitě, tak je to opravdu něco jako mimořádného a myslím si, že velice, velice cenného. Takže vlastně bych chtěl i Michailovi poděkovat a myslím si, že to je tak vlastně takový příkladný přístup k tomu, co právě v literatuře je i ta práce a především práce. No, tak jsem skončil takovou teď apologii práce, což je šťastnější, no. Ale tak pracujeme na tomto večeru. Doplňte si to, co jsem tím asi mám myslet. Takže to je asi všechno. Děkuju. Dobrý večer. Opravdu nejsem zvyklý mluvit o té, co o mě někdo řekne taková hezká slova. Respektive nikdo to ještě v životě neudělal. Kde mám začít? Nechám opiček a pokusím se být co nejvěcnější. Ani Blažičkové jako spisovatelce, autorce textu jsem se dostal, jak Robert řekl, jako pořadatel literární kritik Přemyslav Blažička, který v době, kdy ta kniha už byla zavřena, ale ještě nebyla vydaná, zemřel. A to jsem nejen já pocitoval jako obrovskou ztrátu.
odbornou, lidskou, mravní a tak dále. A z rozmluvy s paní Blažičkovou vyplynula taková, vlastně nic nevyplynulo. Povídali jsme si o tom, že by bylo dobré, když by měla chuť, aby zaznamenala v dobách, které byly pro ní jistě nelehké, to, co jí nějak vázalo k přemyslu Blažičkovi a co by současně bavilo psát. A s tímhle jsme se rozešli, já jsem v té době pracoval, ale ne v Čechách, a zkrátka žili jsme každý své životy. A průběžně jsme se vydávali a vypadalo to, že žijeme dál, ale že samozřejmě v té já nemůžu říkat výzvě, ale zkrátka v tom tématu, které mezi námi viselo, se nic neděje a já jsem pokládal za nevkusné se toho nějak domáhat. Ale při jednom setkání vyplynulo, že autorka, doufám, že mi ten obrat odpustí, píše velmi usilovně, protože zmínila počet stran, který mě ohromil. Samozřejmě to doprovodila tím, že to není pro nikoho jiného, že ona sama to nečte, ale že píše a že se z toho raduje, že píše. Nebudu vás zdržovat dalšími detaily. Došlo to tak daleko, kdy začala mluvit při setkávání, které se týkaly jiných věcí, o tom, že rukopis je hotov, ale že samozřejmě není ke čtení. Abych řekl něco hezkého i o sobě, tak prozradím, že jsem prokazoval opravdu hroší trpělivost. Dalo mi to velkou práci, abych se lidí na nic neptal, abych z ní nic nevymáhal, i když to mnou zoumal, protože můj zájem byl nesmírný. Zajímalo mě, co píše, o čem píše a jak to napsala. No a když tenhle ten proces trval několik let, a když se ukázalo, že ten rukopis je ke čtení a autorka ho svým nejbližším dává k nahlédnutí a k přečtení, tak jsem zkrátka ztratil veškeré zábrany a začal jsem se dožadovat toho, jestli ho mohu číst. Omlouvám se zpětně autorce, že moje naléhání, tak jak jsem se držel předtím zpátky, nemuselo být úplně taktní. Nicméně komunikace mezi námi byla od první chvíle, kdy jsem Blažičkovi přišel, velice otevřená. Nezavírala žádné důvěrnosti, ale alespoň já jsem od začátku cítil, že mohu říci cokoliv a že se setkám s pochopením, které třeba bude obnášet i ne. A že tím autorce nezpůsobím nějakou nespavost nebo neklidné stavy, alespoň doufám. A doufám, že takhle komunikovala i ona se mnou. Zkrátka, když by paní Blažičková ten rukopis jako dalšímu ze čtenářů, předpokládám už toho širšího okruhu, svěřila, začal jsem ho vychtivě číst, především se přiznám kvůli tomu, co se tam dočtu. A od první stránky jsem s úžasem zjišťoval, že to není text, který by byl nějak privátní. Od první řádek na mě doléhala jeho nepopiratelná, je to ošklivé slovo, ale já řeknu, uměleckost v tom smyslu, že nejde o privátní poznámky, ale o něco, co napsala ruka, která umí psát a zároveň nevyužívá žádných literáckých triků. Něčeho, co sleduje jiný zájem, než je zdar toho zápisu. A to mě strhlo a ten rukopis jsem přečetl a začal jsem naléhat na jedné straně na ní,
a na druhé straně na Roberta Kronhanzla, že je tady něco mimořádného a že by to mělo zůstat právě kvůli tomu tvaru, který jsem od počátku vnímal jako tvar hotový a publikovatelný v tom směru, že nejde o žádnou privatizaci. Navzdory těm vlastním jménům. A to vlastně netrvalo moc dlouhou dobu a paní Blažičková, stejně jako pan Kronhanzl, se dohodli také při přípravě psího vína, že ten text Vzpomínek, který neměl název, on měl název neutrální pracovní kniha Vzpomínek, bude dále zpracováván a zařazen do edičního programu nakladatelství Triáda. No a pak už to bylo velice jednoduché. Já tady nechci zdržovat těmi technickými okolnostmi. Ten text jsem zase několikrát přečetl a navrhl autorce určité globální nebo celkové zásahy, které byly spíše kompozičního charakteru a poté, co jsme se dohodli velice rychle a věcně, tak jsem po částech ten text četl podrobně s tuškou a dával autorce ke zvážení, schválení nebo k volbě jiného znění. Tahle práce byla nesmírně hladká a radostná. Já jsem se, musím říct, vždycky těšil na tu návštěvu a dohoda mezi námi byla velice hladká. Ani na chvíli, myslím, autorka, nakladatel a já jsme neuvažovali nad tím, že text budeme adjustovat jako nějakou dokumentární literaturu, že by byl opatřen rejstříkem nebo podrobnějšími vysvětlivkami. Současně jsme se shodli na tom, že tam budou vyloženy tři nebo čtyři nejfrekventovanější motivy nebo témata, která vlastně vyložena nebo vysvětlena nejsou a v tom proudu, respektive v těch jednotlivých zastaveních, jsou pojednávána jako všeobecně známá. To je Ústav pro českou literaturu, slovník a vlastně Přemek, tedy Přemysl Blažíček, a současně se to ukázalo jako řešení, se kterým můžeme všichni vlastně v harmonii žít. A to je, myslím, po té technické nebo redakční stránce všechno, kromě detailů, které bych si rád ponechal pro sebe, protože nepracuji jako profesionální redaktor, nesedím kamenem nakladatelství, pokládám si za čest, že mohu spolupracovat s Triádou, ale to jsou projekty dlouholeté nebo dlouhodobé a tam ta práce je spíše pořadatelská, editorská než redakční. Poslední věta pokládám za velké štěstí, že jsem se mohl zabývat takovýmhle rukopisem a že jsem narazil na autorku, která, mohu se tak vyjádřit, nedělala potíže. Děkuji za pozornost. Když už jsme toho slyšeli tolik o knize, tak si taky vyslechneme nějaké ukázky z ní. Už myslím, z obou proslovů vyplynulo, že kniha má velký záběr. A v těch ukázkách, které si tu vyslechneme, jsem se pokusila právě tento fenomén nějak podchytit. Budeme postupovat relativně chronologicky, ale prostřídáme si pasáže společenské, pasáže soukromnější, veselější, smutnější. Radši už začnu. První ukázka je z 50. let, kdy autorka, tehdy ještě Anna Petráčková,
se s budoucím literárním kritikem Přemyslem Blažičkem setkali na studiích. S Přemkem na lavičce v Koněvově ulici jsme se hned pustili do sporu, každý zaujatý svou pravdou, zatímco se pomalu tmělo. Ve hře byl Neumann, žít, antižít, svoboda a moje zkušenosti se socialistickou svobodou. Přemek odešel z domova do Prahy ve 13. za plné svobody. Já žila od dětství na malém městě, které se pro mě za léta stalo jakýmsi zmenšeným modelem světa. Po únoru 1948 akční výbor, okamžité uvěznění městské smetánky, zvěrolékař, který se asi nemínil lehko dát, ve vězení zakrátko zemřel. Hned druhý den po okupení moci komunisti mým příbuzným na vsi sepsali všechen majetek, už s ním nesměli nakládat, statkáře zmlátili do krve. Můj skvělý učitel kreslení, milovník divadla a zpěvák, krasavec, jak nemohli nezaznamenat manželky funkcionářů, líbit se musel každé, šel do kriminálu na 10 let pro špionáž s organizovanou skupinou. Tvořili údajně s technikem z pošty, rybářem, jemuž kolega listonoš vytáhl u rybníka z kapsy saka odleženého na hrázi na zem jakousi elektrickou součástku. Prý podle vyšetřování něco k vysílačce. Technik s učitelem se znali, skupina byla na světě, styk s cizinou na výlení. Jako mi v 45. komunistické noviny připomínaly ty okupační, hon na třídní nepřátel měl pro mě logiku honu na židy. Takovou podobu svobody jsem měla před očima v diskusi s Přemkem Saloním, socialistou, který četl hlavně současnou literaturu. Do pozdního života promarněného času litoval a záviděl mi, že jsem si na gymnáziu četla klasiku, ale ne naopak třeba literárky, dokud mi Vašek neřekl, jak chceš ty zkoušky udělat. Pak jsem jedním vrzem vzala Scheinera, Neumanna mladšího Školaudyho, usmažené ryby v sále pionýrů, mluví u nás doma pro sladký čas míru. Naše hádka byla nekompromisní. Obě strany se vynasnažily vehementně vyvrátit odpůrcovi teze. Ale oběma nám dalo dost práce najít přesvědčivější, než byli soupeřovi. Přemek argumentoval svou bájnou představou, nadšením pro socialismus, existující jen v hlavách literárních levičáků, kteří s ním přišli do styku asi jako žít, spíš ještě míň. Takové argumenty se nevyvracely snadno. Ani já jsem vždycky nebyla zrovna politicky daleko zraká. Například začátkem 60. let jsem si představovala, že časem by šlo přehodit politické vrstvy tak, aby vládnoucí špičky šly dolů a nenamočivší se odborníci nahoru do vedení v rámci systému. Jenže zatímco jsme s Přemkem seděli v tmícím se parku na Koněvově, ubíhal teprve rok 1955 s čerstvými vzpomínkami na rok 1948, 1952 procesy, na otcovi excesy s funkcionáři Národního výboru a jejich důsledky pro mne. V té době jsem nebyla ani tak pro reformy, jako spíš pro explozi. Moje maturita, tuhý boj statečné třídní Holasové a ruštináře Křepelky, který šel večer po mých maturitních zkouškách pěšky z Týna do Bechyně přemlouvat bechyňské funkcionáře, aby vzali zpátky své zamítavé ne k mému dalšímu studiu. Ti se mu vysmáli. Ale rozhodující spor mezi dvěma tábory přísedících u maturit, sami doporučení dát či ne,
z jedné strany politicky kovanou prodavačkou z Narvy a členem OMV a z opačné moutřídní a dalším kantorem, dva hlasy proti dvěma, se konal až další den ráno. Nečekaně ho rozetnul pátý člen komise, nemluvný, utáhnutý ředitel gymnázia z Písku nebo Třeboně, možná odjinud Jihočech. Jako předseda měl dva hlasy. Zněli ano, ano. Připadala jsem si, jak ve vyšším principu. Chvíli předtím u pohovoru referenc ONV ze mě v duchu června 1952 doloval, když zjišťoval mou způsobilost dál studovat, jestli bych dokázala na otce, kdyby stál na druhé straně barikády, vystřelit. Tak, koukám, že nějaká bitva se odehrává celkem poblíž. Ale já mám teď před očima, a vy ji brzy dostanete do uší, jinou bitvu. Teď se dostaneme už těsně za rok 1968 a půjde o Palacha. Když 16. ledna 1969 přijel Přemek do Bechyně, pozdě večer, ale dřív než předtím srpnu, řekl mi, že nemohl v ústavu čekat, jak to s Palachem dopadne. Palacha jsme si prožili každý po svém. Asi jsme si kladli podobné otázky, o nich se ale moc mluvit nedalo. Jedno bylo jisté. Palach šel do hloubky člověku víc než okupace. Nikdo se nemohl sám sebe nezeptat, měl se Palach upálit nebo neměl. Odpověď nebyla těžká. Nesnadno se snášelo, v jakém světle každý najednou uviděl sám sebe. Odpověď na otázku, udělal bych to já, taky nebyla těžká, za to deprimující. Člověk si musel přiznat, že v tomto a patrně ani v jiném případě není ochoten dojít na konec. Paradoxní byl osvobozující pocit, že se našel někdo, kdo podle absolutních měřítek jednat chtěl. Najednou v jakoby jiném světle se ukázal i národ, který takové lidi produkuje, i když ne zrovna masově. Muselo se brouzdat staletími, aby se narazilo třeba na Husa. Ale přece, jeden případ a změní úhel pohledu. Viz atentát na Heydricha. V srpnu 1968 jsem si říkala, že lidi se chovají skvěle. Nikdo kolem mě není zbavělý. Jen já bych neházela po rusácích rajčaty, vejci vším možným. Mě by nikdo neviděl chytat se rusům, za lafety děl a vyset na nich za ruce. Lidi je všemožně zesměšní. Sestrojili na koleně bezpočet rozhlasových stanic. V obětině vysílal každý komín, řekl můj kamarád inženýr. Viděla jsem i ilegální televizní přenos. Mně stačilo, aby kolem naší zahrady přešel ruský důstojník s bouchačkou a už jsem hnala Janu domů. Třeba, že v Bechyni nepadl žádný výstřel. Ale když jsem slyšela, že svoboda jede o své vůli do Moskvy píglovat situaci, popadl mě amok. Nejen, že jsem tušila, ale stoprocentně věděla, jak tam dopadne. Na paní generálovou, ženu poctivého vojáka, jmenovaného generálem in memoriam za odboj proti Němcům, která se radovala, že svoboda to s Rusy uhladí, jsem hystericky řvala, a kdo se ho o to prosí, měl zůstat doma. A ona, Aničko, což vy nemáte děti? A já, právě proto, že je mám. Svoboda také měl svou šanci. Když dorazil v srpnu 1968 do Kremlu a sedl si k jednání mezi ty, kteří tam už byli, položil před sebe na stůl revolver.
když už ho tam tak šikovně měl po ruce, mohl mu posloužit jen k jedinému účelu, neměl-li to být pouhý teatr. Proč si ho tam dával, aby zastřelil Brežněva? Chtěl naznačit, že je schopný ho obrátit proti sobě. Ale nebyl. Ačkoliv někteří čekali, že se radši zastřelí, než aby zradil. Bylo by to dobré gesto starat se na konci života místo podpisu protokolu. A vojáka. Na to, že byl jako voják špatný, by se pozapomněl. A prezidenta. Jestli se jednou postavím do čela milionů lidí jako první ve státě, vezmu zodpovědnost nejen za jejich bezpečnost, ale i za to, jakým jsem jim vzorem. Jestli nemám chuť jim být příkladem dobrým za všech okolností i nejhorších, nemá cenu se jim do čela stavit. Jeli jsme s Přemkem Palachovi na pohřeb. Stáli jsme naproti Rudolfínu. Přemek pak na Olšany chodil s Petrem zapalovat svíčky. Vyprávěli mi, co jich tam po každé na hrobě i kolem hrobu je. Palachův čin člověku ukázal, jaký je on sám. Tak. A další ukázka nás zavede do dílny, když se tu tolik mluvilo o té práci. Dozvíme se něco o tom, jak vzniká takový spisovatel, spisovatelka. V době, kdy jsem začala učit, už jsem věděla o činnosti, na níž mi života líto nebylo. Jednou jsem večer jela do Prahy do školy osobákem. Málo lidí ve vagonu, slabá žárovka, jako tma. Pršelo na sklo, seděla jsem u okna. Napadl mě kus básničky. Napadaly mě pak i později, ve Voticích, ve Vlašimi. Nepředstavovala jsem si, že se stalo básníkem, ale zakusila jsem pocit, kdy z ničeho, jen z nehmotné matérie, jakéhosi hnutí mysli, citu, dojmu, vznikne něco konkrétního. Nad jeho štvarem mám moc a co mohu měnit, co má mnou určenou podobu a kdyby to bylo dobré, i trvalost. Přemek mě nesoudně podporoval, jako vždycky. Nespoléhala jsem se na jeho úsudek, nemohl být objektivní, nedokázal mi nenadržovat. V tolika lidech něco je. Ale v zásadě jsem mu věřila, když mi řekl, co v mém psaní je špatně, co je dobře. Těšilo mě, když se mu něco líbilo. Když nelíbilo, řekl mi to nekompromisně. A já jsem později, když došlo publikování mých pros, či jen hesel, v nich také nekompromisně škrtal. Doba mého psaní poezie postupovala ke konci. Třemkův úsudek jsem se ještě ve Vlašimi rozhodla vyzkoušet. Tehdy jsem mu dávala přečíst každou svou básni. Jednou jsem na stroji obsala básni Květy koževníkové, otištěnou v jakémsi časopise. Koževníková mě na fakultě učila. Byla to sympatická osoba. S verši měla poměrný, i když ne pronikavý úspěch. Předložila jsem Přemkovi její text jako svůj. Tak tohle se ti teda nepovedlo. Řekl, když to přečetl. Smála jsem se a všechno mu vyzvonila. On ale zůstal zaražen. Tak ty mi nevěř. Jeden z mých poetických pokusů z doby Votic byl asi 8- či 10-stránkový souhrnější pohled na několik posledních let. Z něj jsem skoro plynule přešla do prózy, některých motivů jsem užila v čekání v zástupu. To je kniha, o které se tu ještě nehovořilo, a která snad příští rok jde.
Cívino jsem začala psát, aby něco zbylo po mých lidech. Bylo mi 50 let, už jsme postoupili v čase. Zažité a poznané zůstávalo neujasněné, neprozkoumané. Mělo se to změnit, až se všechno budu snažit dostat na papír. Na tom papíře měl být, aspoň v pozadí, život od chvíle, kdy z kompaktního nevědomí pomalu vyrůstají a sílí první rozpoznatelné kontury a představy, jaký svět je. Představy matné, ale už nevymazatelné. Ne na všech reálích závislé. Aspoň nevím, jak se mohlo stát, jestli je to běžné, že uprostřed úpadku dědečkova a otcova podniku, dluhů, bídy, matčina zoufalství, ztráty věna, na které léta dřeli, šetřili, zadlužili se její rodiče, jsem dospěla k závěru, že svět je nádherný. Snad, že jsem měla skvělou matku. A strázně jen odchylkou od normy. Z nevědomí pomalu vyrůstaly vždy o něco jasnější vidiny, jak se má člověk chovat, jaký být, aby splynul se světem tak dokonale utvořeným, aby nevybočoval, nebyl v rozporu s nezměnitelnými zákony. A tyhle prvotní představy, snad ideály, s nimiž člověk přišel na svět, protože sám je patrně nevytvořil, s ním zůstávají, ať se jimi řídí, sebemíň, popírá je, šlape po nich, staví je na hlavu. Je tajemstvím každého jedince, kolik uspokojení či bolesti mu působí, když drobná či závažná příhoda, jíž se mu denně tolik přihodí, třeba jen detail, pohled někoho odvedle, se srovnává nebo nesrovnává s odvětým pravzorem, jaký by život chtěl mít a jaký v něm samém ještě je. Další ukázka. Nám představí Přemka v trochu živější podobě. Abychom tuto pasáž pochopili, je třeba vědět, že Přemek ve 12 letech, byl rok 1945, a on jako kluk velmi zkoumavý a zvědavý si začal prohlížet dělový náboj, které se povalovaly ještě po válce po zemi, tak přitom přišel o ruce. Musel potom rok strávit v nemocnicích a jak už tady bylo řečeno, ve 13. přišel do Prahy do Dědečkova ústavu. Následující ukázkou jsme už ale někde v 70. letech. A jedeme do Liblic, což je vesnice, kde je zámek a ten zámek patří Akademii věd, která ho vždycky už využívala jako rekreačního střediska pro své zaměstnance. V současné době také, ale využívalo i komerčně. Do Liblic jsme jezdili s dětmi. Děti si tam našli kamarády, my příjemné známé, paní Princovou, Vavrovi. Potkávali jsme tam exotické typy. Aristokratické paněčkovi, starého sociologa, který neustále oxidoval. Za proslulou archeoložkou jezdili dva synové. Jeden z nich, vysokoškolák, pěstoval jógu, poznával své duchovní spřízněnce podle lesku v očích. Vyhmátl z osazenstva zámku bezkrevného sociologa. Byl to jogín, i když na to vypadal nejmín ze všech.
zkamarádili se. Ostatně Přemek některé exoty zastínil. Kluci z vesnice, když vzal do rukou pingpongovou pálku, mysleli, že se zbláznil. Eso mezi místními ze zámku i vesničany byl student pedagogické fakulty Moškon. Měl na něj jen jeden z kluků, Glouset, ale Moškon byl lepší. Sympatický, rád se s námi bavil. Ale když ho Přemek vyzval, aby si zahráli set, byl nesvůj. Tvářil se, jako že se obětuje. Přemek ho vykletl. Potil se jako kůň. Kolem stolu se hodně nadítal, pálku držel oběma rukama a daleko nedosáhl. Všichni nevěřícně koukali, smáli se Moškoňově prohře, nejvíc on sám, protože nic takového nečekal. Pak si spolu pinkli víc. Teď se stalo věcí Moškoňovi cti, aby Přemka porazil. Další ukázka je společensky trochu významnější. Jsme v roce 1976 a hudební skupině The Plastic People of the Universe hrozí zavření. O prázdninách do Bechyně přijel Havel, Lopatka, Jirousová s malým Tobiášem. Mám dojem, že i Němec. Potkali jsme je ve školní ulici, šli nám naproti. Byli jsme na procházce, tak Přemka doma nenašli. Mě nejvíc potěšilo, že vidím Lopatku. Kvůli článkům v tváři jsem na něj byla zaměřená. Ale mluvili výlučně s Přemkem. Chtěli, aby Přemek, co by zaměstnanec oficiální organizace, Ústavu pro českou literaturu, napsal posudek na tvorbu plastiků. Chystal se s nimi proces. Měl udělat rozbor textů jejich písní, jimž byla vytýkána vulgárnost, nemravnost, špatné působení na mladé posluchače. Tedy celkem mazaně, nejen ideové. O rokování u Přemkova pracovního stolu mohu říct jen, co jsem se dověděla od Přemka. Sama jsem u toho nebyla. Když odjeli, všechno mi pokud možno zopakoval. Stáli jsme spolu na zahradě pod schody a pohádali jsme se hned na místě. Petr byl právě s kamarádem u nich za školní jídelnou. Říkal, že mě slyšel až tam. Musím říct, že to není zrovna blízko. Nechtěla jsem, aby Přemek rozbor psal. Pravda, plastici mohli jít do kriminálu, ale to byla jejich volba. Mladých, silných kluků, populárních a imunizovaných svou slávou. V nejhorším budou v kriminále půl roku, vyjdou slavnější než předtím, nic jim tam nestane, na to jsou příliš známí už teď. Jestli si někdo vědomě vybere takový osud a podstupuje takové riziko pro osobní svobodu a prezentaci svých výtvorů, neznamená to, že to riziko s ním mám sdílet i já, která jsem se tak nerozhodla. Já jsem se rozhodla, že až se vrátím do Prahy, začnu psát Červený újezd. Různé kapitoly už jsem měla v hlavě. Některé příhody jsem vyprávěla dětem. Mně bylo 43. Rozhodla jsem se, špatné rozhodnutí, odsunout kvůli dětské knížce zdaleka ještě nedokončené psí víno. Nehodili se mi do plánu tahanice kvůli plastikům, jimž by se podle mé představy Přemek nevyhnul. Navíc se mi jejich texty moc nelíbily. Zdály se mi jen nahozené, nepropracované, amatérské. Asi ne přímo druhý den, ale rozhodně bez velké prodlevy, jsem Přemkovo stanovisko vzala za své. Představa, že by to odmítl, mi také nebyla přijatelná. K další hádce už nemohlo dojít. Jako vždycky jsem pak četla texty, kterými se zabýval.
Bavili jsme se o nich. Líbil se mi Přemku Fígl, že plastiku vytýká přílišné moralizování. Další ukázka se týká vlastně nás všech, nebo přinejmenším těch, komu tehda v těch 70. 80. bylo víc než 18. Půjde o volby za socialismu. Tehda nebyla povinnost vejít do kabiny, ani tam kabiny vlastně nebyly, byla tam plenta. A odvážili se někdo jít za plentu a vlastně tak sdělit svůj úmysl něco škrtat, tak už byl podezřelý a už to s ním bylo nahodné. Všechny volby probíhaly přibližně stejně, včetně Přemkovy bohorovnosti a mého strachu, ale k urnám jsme nešli. Jednou Jana, která už měla dělat zkoušky na gymnázium, se mě zeptala skoro před zavřením volebních místností. A to bys kvůli mě jít nemohla? Na tátu to neskoušela. Vzala jsem kabát a šla. Už jsem sama od sebe byla nalomená. Nebyla to jen pouhá oběť své strany. Věděla jsem, co u dětí znamená pro jejich případné přijetí do školy, že jejich rodiče nechodili k volbám. Chopila se mě objemná soutužka, napěchovaná do lurexových šatů, hruď plnou levné bižuterie a pusu plnou úsměv. Vrátila jsem se domů a dalo mi práci, abych nebrečela před Janou. Připadala jsem si jako pohlivaná. Ale stěžovat jsem si mohla jedině na sebe. Bylo to moje rozhodnutí. Za Přemkem jednou sami přišli s urnou, když já jsem volit byla. Od člena občanského výboru, který měl kancelář stavebního družstva u nás dole v baráku a se mnou otevřeně mluvil o politice, do níž se pletl proto, aby jeho nadanou dceru vzali na práva, se mi dostalo přesných referencí, co se ve volební komisi kvůli Přemkovi odehrálo. Naše část Petřin měla šanci umístit se jako obvod s největší volební účastí, dokonce v rekordním čase před uzávěrkou. Jenže Přemek tím naději na vítězství kazil. Šli tedy za ním sami. Byli mírní. Když ho na chodbě přemlouvali, snažili se pochopit důvod jeho zatvrzelosti. To vám někdo asi musel ublížit. Přemek agitaci zkrátil tím, že zavřel dveře. Teprve, když se členové komise s urnou vrátili do volební místnosti, do třídy školy, kam chodili naše děti, dali průchod svému vzteku. Můj informátor, pan Matěj, to líčil tak, že horké hlavy vymýšlely pro Přemka různé tresty, ale nejvíc přívrženců získal tehdejší dět, vyhazov ze zaměstnání. Pan Matěj měl plné ruce práce, aby uplatnil metodu doktora Plzáka a vylíčil Přemka, kterého podle svého tvrzení dobře znal, jako zakomplexovaného podivína, který nesnáší lidi, s nikým nekomunikuje, hol ten úraz, hol se s tím nikdy nedokázal smířit, co si na takovém postiženém tvoru může kdo vzít. Perestrojka odejmula neúčasti ve volbách přítek hrdinství. Snad v ní ještě nějaké bylo. Ale na takový zbytek už bylo zbůdarné plítvat nervy a silami. Už mohlo jít jen o gesto. Naposled přemýšlel se mnou při večerní procházce, skoro rozjařený. Věděl, že je to poslední příležitost vhodit lístek do socialistické urny. Předposlední ukázka nám ukáže Přemka jako člověka angažovaného. Je to
už doba po listopadu 1989. Ze vzpomínek a dokumentů si v televizi ani v rozhlase nenechal utéct pořady o komunistické éře. Pro občanské fórum se Přemek příliš nenadchl, jako se nadchla většina národa. Zanalyzoval si, co lidí minulosti má v občanském fóru velké slovo. Nikdy nepreferoval osmašedesátníky, jejich pozdní lítost, obrátit se v době tání a zas si stoupnout do čela. Nechápal a rozčilovalo ho, jak se může nebrat zřetel na jejich činnost v 50. letech. Považoval za nutné, aby se historici a publicisté k 50. letům vraceli. K poměrům, které zničily život statisícům lidí, k nenapraveným křivdám. Zdálo se mu, že jsou to témata opomíjená. Uváděl ze skutečného života či literatury osudy lidí, kteří se nedostali do kriminálu, nepověsili je, třeba pak už dospělí i vystudovali, a přesto jim komunisté zásadním způsobem zasáhli do života. Nemohli jít na školy, kam chtěli, dělat, pro co se cítili určeni, prožít život podle vlastní představy, museli žít podle cizích direktiv, museli rezignovat na své schopnosti, talenty, cítit neustálou šikanu, dohled, nebezpečí. Takové případy nebyly zaznamenány, zůstaly nepovšimnuté, vždyť takovým lidem se vlastně nic nestalo. Nic se nedalo dokázat. Někdy si důsledky komunistické vlády neuvědomovali v úplnosti ani ti, již se tragicky dotkli. Na schůzi v ústavu si po roce 1989 straníci málem klepali na čelo, když jim Přemek vytkl nedostatek studu. Za co by se měli stydět? Za co cítit odpovědnost? A obvykle jim o něco šlo, zatímco ostatní se jen vezli. Poslední ukázka je vlastně smutná, ale svým způsobem i povzbudivá. Kvůli Přemkovi jsem se cítila nezávislá na okolním světě. Je paradox, že člověk může vlastní nezávislosti docílit závislostí na někom jiném. Ať se dělo, co chtělo, a vnější svět na ten můj jakkoliv tlačil, okolnosti a lidé jakkoliv nepřátelští nade mnou neměli rozhodující moc. Třeba jsem se od někud vracela domů po střetech mě deprimujících, třeba i s blízkými. Někde po cestě jsem nasála vzduch blížícího se domova, ovzduší, kde moje cena nebyla zpochybňována, spíš zveličována. Kde se mi dostávalo takové péče a pozornosti, až jsem na Přemka nevybíravě křičela, ať už se pro Boha nestará o tu kterou moji záležitost, že si ji umím sama ohlídat. Už jen myšlenka, že je takové místo, kde jsem chráněná před nepřízní okolí, jako pták v hnízdě, mě prostoupila uklidňující jistotou a vědomím bezpečí. Stejně tak uprostřed normalizačního bahna, do něhož se člověk cítil tak zapadlý, že ztrácel pojem, co je normální. Ideologické zkreslení reality, jak v zrcadlech na Petříně, mu dávalo skoro zapomenout na pravou podobu věcí. Najednou jsem z potřeby uniknout všemu tomu, jako by vynořila hlavu na povrch
z okolního Sajrajtu pod oblohu a uvědomila si, že to není můj svět, v němž vězím, že mám svůj jinde, s vlastními zákonitostmi, s neplatnými zákazy a příkazy z cizí vůle, že se mohu od toho obecně platného odvrátit. Pokud váš vlastní svět tvoří z velké části jiný člověk a on najednou není, o svůj svět náhle přijdete. Připomíná vybombardované Drážďany. Něco zůstalo, ale nedá se v tom žít. I vy jste někdo jiný. Jako byste se znovu narodili, ale už nevedení, nepoučování, neopečovávání jako na počátku rodiči. Teď musíte sami sebe znovu stvořit do nové podoby a za podmínek, které ani neznáte, jen pomalu, pomalu poznáváte. Děkujeme autorce za tento text, ale ještě si ji nenecháme jen tak proklouznout mezi prsty. A já poprosím paní Annu Blažičkovou, aby přišla sem na stupínek, jak se asi cítí taková paní učitelka bývalá, když má odpovídat na otázky. Dobrý večer. Aby trochu vody. Já asi zahájím sama. Uděláme takový si rozjezd. Zeptáme se autorky na pár věcí, ale kdyby kohokoliv, kteroukoliv chvíli napadla nějaká otázka, prosím, zasáhněte. A když náhodou vás neuvidím, zavolejte, rozvěte se. Ať si přeci jen tady o knize ještě popovídáme. Tak. Jestli dovolíte, tak já bych nejdřív chtěla poděkovat všem, že jste sem dneska přišli, že jste se tu sešli a taky bych chtěla poděkovat těm, kteří ten večer zorganizovali a kteří na něm vystoupili jednak panu Krumhanzova, jednak panu Špiritovi a samozřejmě, že i Věře Koulové. Tak. Ale neunikne mým otázkám, ať tě oddaluje jakkoliv. Já bych se na začátku řekla, jak knihu vidím sama. Na mě totiž působí bez ohledu na všechny její společensko-historické kvality, především jako takový vzor soudržnosti. V době, kdy se málo kdo už odváží zavázat se k nějakému svazku manželskému, kdy se spíše rodiny rozcházejí, tak tady nám četbou vystupuje před oči jakýsi opravdu vzor jedné rodiny. Čtyři lidi, kteří tvoří kompaktní jednotku, která se dokáže podpořit. Byla tady už řeč o tom, jak a co bylo důvodem ke vzniku. Přesto bych po nakladateli a redaktorovi se zeptala i paní Blažičkové, co tedy vlastně bylo podnětem ke vzniku knihy. Tak, když mi muzeum řekl, bylo to
v dubnu roku 2002, tak jak skoro každý podobnou situaci zažil, bylo to pro mě samozřejmě hodně těžké a já jsem nevěděla, jak si z té dané situace pomoct. A velkou útěchou pro mě bylo, že jsem měla několik známých, kteří jednak to byli Koubovi, Pavel Kouba a Věra. A pak to byl i třeba Robert Kluhman nebo Štyrit, kteří k nám přicházeli po manželově smrti kvůli tomu, že v triádě měla být jeho knížka. A při jednom takovém setkání mě Michal Špirit řekl, že bych třeba se měla pokusit napsat o životě s mým mužem nějakou knížku, on říkal knížku, prostě nějaké vzpomínky, které by ty léta, které jsme spolu strávili, nějak prostě jsem zachytil. A to bylo v září toho roku, kdy jsem se rozhodla, že se do toho psaní pustím. Ovšem vůbec mě nenapadlo, že by z toho nikdy měla vzniknout nějaká knížka, která by byla publikovaná, protože jsem si tak jenom vzpomínala na to, co se odehrálo a na to, co jsem si v hlavě převalovala, co mě po smrti mého muže napadalo, jak jsme spolu za všechny ty léta žili a co se událo. A protože jsem to psaní považovala za takovou radostnou činnost, která mě vždycky zajímala, bavila, že třeba když jsem mi podle mého názoru třeba povedla nějaká kapitola v knížce, kterou jsem předtím napsala, tak jsem z toho měla radost, tak to psaní pro mě bylo takovým jednak odpočinkem a jednak potěšením, že si můžu vzpomínat na věci, které mi v životě činily radost a které jsem už nikdy neměla a nemohla zažít, protože můj muž zemřel. A tak jsem se do té knihy pustila rozhodně ne s dojmem, že píšu nějakou knihu, která by se měla publikovat, ale že píšu něco, co by někdy třeba mohlo zajímat, dejme tomu moje vnuky nebo někoho z rodiny, jak takový ten život před lety, kdy oni ještě třeba ani nebyli na světě, jak v té rodině vypadalo. Tehdy jsem měla jenom jednoho vnuka, ale měla jsem takovou skoro jistotu, že jich bude víc. A skutečně teď už mám 4. Takže ta kniha vlastně, pokud jsem vůbec na nějaké čtenáře pomýšlela, tak byla vlastně jako zaměřená k těm, kteří ještě ani neexistovali, kteří se ještě ani nenarodili a kteří prostě podle mého názoru by jednou se mohli stát čtenáři toho mého psání. A byla jsem panu Špiritovi opravdu vděčná, že na ten nápad přišel, protože jsem vlastně takhle se tak s nás vyrovnávala s tou danou situací a ještě jsem měla na čas do roku 2005 takovej snažší způsob toho vyrovnávání se s tou danou situací. Když ta knížka byla hotová, tak ještě vůbec jsem ji nepovažovala za něco, co bych měla dát jako nějakého nakladatelství nebo podobně, ale jak už tady pan Špirit říká, on sám si tu knihu ode mě půjčil a vůbec vlastně nebylo na mě. Oni se prostě dohodli s Robertem Kruhmanem sami na tom, že prostě by se dala vydat a nějaké rozhodování, jestli já s tím souhlasím nebo nesouhlasím. Myslím, že ani nepřišel v úvahu, že prostě vlastně si to vyřešili mezi sebou a já jsem vlastně jak si v tom hrála opravdu minimální roli, ale samozřejmě, že mě teď v tom okamžiku musela napadnout myšlenka, jestli to chci vydat, jestli opravdu teď, když už ta kniha je hotová, já teď o tom budu mluvit jako knize, tak jestli vůbec
jim vůbec mám vydat, protože jsem tam psala o lidech věci, které bych normálně, kdyby jsem si byla jistá, nebo představovala si, že to někdy chci publikovat, jestli bych je tam vůbec uváděla, tak jsem vůbec nekalkulovala s tím, jak oni na to budou reagovat, až si takovou knížku, kde je třeba o nich, ne zrovna nic tak zvlášť příjemného, jak na to budou reagovat. To mě samozřejmě nemohlo napadnout a proto to pro mě zpočátku bylo dost těžké, než jsem si jak si uvědomila, že tohleto všechno se dostane na veřejnost a že vlastně třeba některé lidi může i se špatně dotknout, některých lidí, že se může špatně dotknout, jak tam o nich píšu, třeba i o členech rodiny, kdy jsem třeba, kdybych věděla, že to nějak se dostane na veřejnost, tak bych třeba, co se týkalo, dejme tomu mé sestry, víc vyzvěra některé její dobré vlastnosti, kdy se ona skvěle starala o mého otce, o našeho otce před jeho smrtí a takové věci bych brala v úvahu a takové věci se tam vůbec nevyskytly. Nějaká pochvala někoho nebo prostě nějaká, že bych třeba potlačila nějaké výtky, které jsem tam vůči těm lidem měla. Prostě s takovou věcí jsem vůbec nepočítala. A co se týče té soudržnosti, to mě ani nenapadlo, že tam o nějaké soudržnosti píšu, protože to jsem tam psala. Nepíšete, to tak prostě vyplývá. No tak to právě jsem, jako není nějak vědomé, protože jsem vlastně... Vy jste líčila váš život, který prostě soudržní byl a že v rámci rodiny. Nějak snad někoho by to, po téhle stránce zajímalo, to mě ani nenapadlo. No to je prostě něco, co ta kniha vyzařuje. Čím ta kniha sála. Já myslím, že to je mezi řádky prostě zná. No, je to asi takové dědictví po mých rodičích, protože já jsem sama měla velice pěkný život v mládí a měla jsem velký štěstí na lidi, kteří kolem mě byli. Byla to babička, dědeček, maminka, který se proto se jimi zabývám taky v tom svým víně, protože ty mě byly takovým vzorem, nebo já jsem to ani jako vzorem nebo ani za vzorem nepovažovala. Vlastně jsem jenom s těma lidma žila a byla mi s nima dobře a věděla jsem, že to, co dělají, je to, co si myslím, že tak má být, že prostě nedělají nic, co by mě vadilo, co bych prostě nechtěla sama opakovat. A proto jsem i v té knížce Psí víno dvojí psala tak jako z té kladné stránky a chtěla jsem, aby po nich zbyla ta vzpomínka moje, kdy jsem to dětství měla opravdu šťastný a krásný. No. To se dobře poslouchá, to asi každý nezažil. Ale možná, když tady tolikrát už byla řeč o Psím vínu a my jsme si tu četli z knihy Teď něco ze života, ale je možné, jak teď ze života, tak i Psí víno si odnést odtud domů. Myslím, že v druhé místnosti tam jsou tyto knihy, obě dvě zde vystavené. Mání. Můžu se ještě vrátit k tomu předchozímu, jak jste tady mluvila o tom, že o tom přelomu, kdy se z privátního textu měl stát text publikovaný. Vy jste mluvila vlastně o určité proměně perspektivy, která v ten moment nastala. Udělala jste proto něco, nebo jaké to mělo důsledky? No, když jste si tohle všechno uvědomila. Ano, tu knihu nebylo možné změnit, prostě nebylo už možné. Mohla jsem tam škrtnout třeba některé slovo, nebo prostě nějak změnit nějakou větu, ale to byly tak minimální už opravy, protože teď už jsem s tím nemohla prostě nic udělat, protože vlastně to bylo nesený takovým duchem úplně jiným, než když člověk
tu věc míní publikovat a prostě jsem už s tou hotovou knížkou mohla už jedině poslechnout pana Špilita, který mi řekl, tohle se tam opakuje, to se škrtne. Mě teda škrty nikdy nebolely, protože jsem měla dobré rádce, buď mého muže, anebo v případě téhle knížky to byl teda pan Špilit, který skutečně to řekl pan Průhan za naprosto svatou pravdu, který se té knize tak věnoval, že asi jenom se to dá srovnat s tím, jak se knize věnovala vy, protože vy jste dva lidi, který znáte, když já sama. A tak prostě opravdu jsem měla velký štěstí, jako jsem měla štěstí na lidi, kteří kolem mě žili celý život, tak jsem měla štěstí i na ty spolupracovníky, kteří prostě na téhle knize se mnou mi s ní pomáhali. Dobře. Byla tu už řeč o tom, hlavně pan Hansl to zmínil, že kniha má vlastně nezařaditelný žánr. Je to věc, kterou vyslovil i Karel Palek, to onen proslulý Fidelius, známý spisovatel jazyka různých režimů. Ten dokonce řekl v jednom soukromém rozhovoru, že by se mělo zanalyzovat, co to vlastně je za žánr a jak to v něm funguje. Nicméně, když už tedy tu máme knihu, ve které jsou naprosto konkrétní lidé, naprosto konkrétní osoby a děje. Jak jste se k tomu stavěla? Měla jste pocit, že jako je důležité zachycovat pravdu? Je důležité, aby čtenář věděl, kdo je kdo? A nebo to byla přece jenom spíš ta beletrie, ten beletristický přístup? Tak já to rozdělím tu otázku na dvě. Jestli jsem měla chuť zachycovat pravdu, na to můžu odpovědět to, že nic jiného než skutečnost mě nezajímalo. Vůbec jsem to neupravovala nějak tak, aby se... Nebyl žádný důvod. Myslela jsem si, že to si to píšu prakticky pro sebe a jako autorka vlastně psaní, které bylo určeno jenom rodině, není, nebylo vůbec myslitelné něco tam upravovat. A potom, co se týče toho, jak jsem potom s tou knihou pracovala, když už měla být, tak už jsem na ní taky nic nemohla měnit. Takže prostě, ale zajímalo mě, aby tam skutečně ty události byly zobrazeny tak, jak se doopravdy staly, protože moje dcera mi říkala, mně je jedno, co tam o mě píšeš, ale hlavně, když je to pravda, může to být negativní, ale ne, může to, ne, hlavně, když to není něco vymyšleného. Takže co se týče těch výmyslů, těch tam skutečně snad nejen, že není mnoho, ale snad tam nejsou vůbec, já doufám. No, a ještě, co jste ještě myslel? To je v pořádku, já jsem spokojená s toho odpovědí. O beletrii jsme mluvili. Jo, tak to je zase těžký, to neumím posoudit. Já si myslím, že to beletrii je já, protože to rozhodně neměla jsem sebe menší stižádost jako psát nějaký dokument. To mě ani nenapadlo, že by to se mělo jako dokument brát, protože jsem třeba neověřovala některá fakta, jestli se to přesně stalo v určitý čas, nebo jak jsem si to pamatovala, tak jsem to tam prostě zaznamenala a spolehala jsem na svou paměť a nešla jsem třeba do archivu, kde bych si ověřovala přesně nějaká data nebo prostě nějaké údaje o určitých těch
aktérech, kteří se tam vyskytovali, tak jako dokument jsem to naprosto nepojímala. V té knize hraje velkou roli literární věda. V našich ukázkách přišla trochu zkrátka, ale aspoň nám zůstává takové okýnko pro eventuální zájemce. Vězte, že pořídíte-li si tady tu knihu, tak se dozvíte ještě lecos, co jste tady neslyšeli. Mladý literární kritik Petr Šimák, kterého tady mezi námi taky vítám, knihu v Revolver Revue doporučil dokonce jako povinnou četbu pro adepty literární vědy. Vyskytla se ovšem taky recenze, ve které si recenzent není úplně jist, jestli ví, komu ta kniha je vlastně určena. Připadá mu, že zasvěcenému okruhu. Komu tedy je vlastně kniha určena? Ta kniha je určena každému, kdo se nerekne, že to takový tlustý špalek a že vůbec jí veme do ruky a že vůbec má pocit, že je schopný tu knížku přečíst. Ale jsem ráda za každého čtenáře, který se toho nezalekne a který má zájem něco takového podniknout. A je určená, jak jsem si všimla, s reakcí lidí, kteří přečetli, i lidem, o kterých bych netušila, že by měli zájem se do ní podívat. Tak mě napsala z Českých Budějovic nějaká čtenářka, nádherný, ale opravdu nádherný dopis, který mě velice potěšil, že třeba její babička tu knížku přečtla a ta čtenářka se jí ptala, jak se ti to babi líbilo. A ona říká, no něco ze života. Asi to, co bych napsala já, kdybych to psala. No takže vidím, že to není, jak se ten kritik domníval, určeno jenom několika zasvěceným čtenářům z literárního okruhu, ale že to může číst kdo... Literárně vědního okruhu, ano, ale že to může číst každý, kdo prostě najde tu dost chuti vůbec se do takové knihy podívat. Takže ty reakce těch čtenářů mě přesvědčily o tom, že to není jenom pro omezený okruh a že to prostě může číst i ten, kdo vlastně nezná to milieu, to... Který vůbec třeba ta jména, která se tam vyskytují, v životě neslyšel. Ano. Jo, ale... Ty postavy jsou tam vlastně jenom jako vzory, takové vzory chování. Tady by to bylo jako v beletry, tady by to vlastně svědčilo, protože je to jako beletristický způsob v tom, že třeba v té beletry taky se vyskytne spousta postav, třeba někteří autoři v té svý knížce mají spoustu postav, který nijak nerozebírají, jejich minulost tam není, je tam sotva řečeno, kdo to je, jaký je jeho třeba povolání, nebo zasvítějí, a zase zmizejí prostě, objeví se, zmizí a jen se tam tak nehlo. No tak v tom případě ani tady se mě nenapadlo, že bych měla nějak vysvětlovat, kdo je kdo, i když zase musím říct, že se mě dost zavělo, když mi moje žákyně, která je tady taky mimochodem přítomna, řekla, no ty jsi se tam teda s těma čtenářima vůbec nepála, no, protože ty prostě tam hodíš jméno, vůbec neřekneš, kdo to je, a prostě nikdo neví, vlastně kdo ten, kdo ta dotyčná osoba, jaký jsou její osudy, nebo kdo to vůbec ve skutečnosti má. Tam může žákyně sama se svou fantazií třeba zakrývat. Ale to bylo právě tak, jako by to bylo u těch beletristických věcí, že prostě tam není třeba nějak naprosto podrobně o těch jednotlivých postavách prostě mluvit. Já myslím, že nastal čas, aby nám někdo přihodil svou otázku,
i z druhé strany stolku, ač nemám v ruce vodu, jako my. A třeba se o té literární vědě, o velkém zaujetí Přemysla Blažečka pro literární vědu, která je v knize, tam je třeba scéna, kde je vylíčeno, jak Přemysl Blažiček, na rozdíl od Anny Blažičkové, si dokázal vychutnat přírodu, až když ji měl zpracovanou literárně. Anna Blažičková sedí na kopci, rozlíží se po nebi, užívá si přírody a nevychází z okouzlení. A Přemek Blažiček, ten musí prostě to najít v literatuře. Nějak už zpracované, přežvejkané. Měl by někdo nějaký dotaz k tomu? Tak já bych možná vznesl jeden dotaz. Tam v té knihy je patrný taková osamělost, jeho jistá vědecká, Přemysla Blažička. Že to bylo takový osamělý blížit běžet na trati a že to měl zájem, jak si ta vědecká obec často nezdílela a nikdy naopak, jakoby ta jeho pozice byla až někdy na hranici nějakého podílnictví, jak se potom taky zmiňujete ústavu pro českou literaturu, tak jestli dokážete říct, jestli on vlastně toužil po nějaké skupině podobně zaměřených vědců, se kterými by sdílel nějaký společný projekt, na kterém by pracovali společně, anebo mu vyhovovala ta pozice toho solitéra. On velice toužil po tom, aby se mohl setkávat s těma stejného zaměření a diskutovat s těma o věcech, které ho zajímaly a které třeba Pandemička právě pracovala tam. Třeba taková jedna epizoda v jeho životě se dá ohodnit jako velmi kladná. To byla doba, kdy pracoval v tváři a tam prostě se setkávali na těch schůzích s těmi tváři, s těmi kdy prostě diskutovali o různých věcech týkajících se toho časopisu a existence toho časopisu, o kterou bylo třeba bojovat. A on velice rád ty schůze navštěvoval a velice rád prostě s těma lidma, protože třeba Lopatka doležal a Mandler, Havel, tak nebo ty Snejka, a prostě s těma lidma hrozně se bavil. Ale neměl vždycky to štěstí, že třeba i v tom Ústavu pro českou literaturu byli lidi stejného zaměření jako on, aby třeba se taky často nedostávali i do středu o určité koncepce, jako třeba to vlastně vyvrcholilo ke konci toho jeho působení v tom ústavu spory o koncepce literární počinu ústav, jako byly třeba dějiny, kdy on měl jiný náhled na to, jak by měly vypadat a ti jeho kolegové zas také. A takže často on s nima se dostával i do konfliktu. Ale že by rád pracoval na nějakým kolektivním díle, ať to byly slovníky, ať to byl lexikon, on si tady se vážil práce operníka. Protože to byl skutečně ideální tvor, který na práci nenahraditelný. Ale přesto jeho nikdy nezajímalo, nikdy by si byl osobně nevybral práci na takovém kolektivním díle, jako je slovník, lexikon nebo dějiny. Vždycky chtěl pracovat sám nad svým vlastním dílem a ten čas věnovaný tomu oficiálnímu působení v těch jednotlivých bibliografických věcech, ten považoval za ztracený celé. Takže jako, že by jako chtěl s někým spolupracovat, to rozhodně nechtěl. Přesně naopak, to si prostě ten čas rozdělil tak, aby takový ten, jak on říkal, ten pracovní, skutečně, kdy třeba byl odpočinutý,
prostě se vyspal, by měl jako takový dobrý pracovní podnik, chtěl to věnovat svým vlastním tvorbě. Ale rozhodně ne, nějak jako nešidil tu práci pro ústav, protože vždycky měl buď nejvíce ze všech, nebo prostě rozhodně vždycky splňoval to, co se od něj chtělo a zase to nijak neodsunoval úplně stranou, to v žádném případě. Ale jako člověk rozhodně samotář nebyl. On se, to z té knihy vyplyne, naprosto jasně, on se velmi zajímal mnohem víc než kdokoliv jiný o současné dění, o současnou politiku a dokázal prorokovat, jak se ten, kterými cestami se ten socialismus perestrojkou a tak dále bude pohybovat. A lidi se ho i ptali, že jo, chodili za vámi a co na to říká Přemek. A v tomhle ohledu tedy samotář rozhodně nebyl. Ne, jemu právě chyběl, když jsme byli takový delší čas, tak mu chyběl ten styk s těma lidma v ústavu, nebo prostě lidma vůbec, aby to on rád chodili do práce, ne, aby tam nějak snad pracoval. Když on chodil do práce, považoval za naprosto nepracovný, protože nebylo možné, aby v místnosti, kde bylo několik, aby tam psali snad nějaký, pracovat musel doma. Že? No a to taky no, vysvětluje, proč byl samotář. On věděl, že společně žádný soustředěný dílo nevznikne. Ne, on si to potřeboval pohledat. Nic nenapsal nikdy, to se samozřejmě. Takže on vlastně byl jako nucený tu samotu vyhledat proto, aby prostě mohl v klidu a v takových těch dobrých podmínkách po samotě pracovat. No je asi potřeba nejdřív si tu knihu přečíst, že jo, než se člověk může na něco ptát. To není na cokoliv. Já jenom bych uvedla na pravou míru, nebo ne uvedla, ale jenom tady, jak teda jsem byla, já jsem ta žákyně. Jste ta žákyně. Zavělované češtináčky. A tak jenom bych chtěla říct, že nás učila 2 roky a že to na nás mělo teda nepředstavitelný vliv, myslím, že na všechny, ale taky musím říct, že ta kniha, že tohle to, co jsem říkala, že jako jsem o mnoha lidech jsem vlastně tam nic nevěděl, tak mě to jednak podnítilo se něco o nich třeba dozvědět, když jsem to nevěděla, a jednak hlavně se další díla Přemka si přečíst, že to prostě, protože jsme to znali, něco jsme věděli, ale prostě tady ta kniha k tomu vlastně přispěla, že nás to tak, nebo mě aspoň, jakože jsem si skutečně ty knihy opatřila. Já myslím, že tohle hraje roli i v nakladatelství, které knihy Přemysla Blažíčka vydává a že samozřejmě tohleto vzájemné podpoření těchto dvou spisovatelů, pokud to působí takto, že si čtenář knihy paní Blažíčkové přečte knihy pana Blažíčka, no tak co víc si může nakladatelství Triáda přát. Zeptal, jestli mohu, jestli byl nějaký rozdíl ve vašem pocitu, když jste se rozhodla vydat Psí víno oproti tomu teď něco ze života. Jestli jste nějak rozdílně vnímala to, zda jsou mezi těmi knihami rozdíly ve smyslu, že se to dostane čtenářům. Jako jestli byla jedna z nich třeba privátnější než druhá a proč jste měla ten pocit, nebo případně, že to bylo stejný? Já vám řeknu, že když jsem začala psát jakoukoliv knížku, tak jsem nikdy nemyslela na čtenáře. Obvykle autoři říkají, že myslí na čtenáře a že prostě to s nějakým takovým pocitem, že odpovědnosti nebo jakkoliv, že prostě
už předem, jak si počítají s tím, že se to dostane do rukou čtenářů a myslí na ně. Já jsem na ně nikdy nemyslela, protože vždycky jsem myslela na tu knížku, kterou, na to, co zrovna píšu, ale jakmile už ta knížka potom vyšla, pak jsem teda s velkou obavou obyčejně se starala o to, jak to na ty čtenáře působí a podobně. A když vy se ptáte na to, jak už, s jakým pocitem jsem ty knížky vlastně psala, tak jsem to připínala, to jsem psala kvůli tomu, aby prostě ty lidi mě blízcí, a který jsem považovala za, po všech stránkách za jakýsi takřka ideál, tak aby o nich jako zbylo to, co v nich bylo dobrýho a to, co prostě, když moje babička byla, třeba ani takřka neuměla psát, uměla sice trošku, ale psala třeba dvě slova dohromady a prostě byla to naprosto obyčejná osoba, která vůbec nevěděla, co to literatura vlastně je, ale byl to takový úžasně silný typ, strašně tak jako charakterního člověka, že jsem prostě chtěla, aby tyhle věci zůstaly zachovaný. Ale a proto jsem se těšila i na to, až ta knížka vyjde, ale u té druhé, u toho teď něco ze život, tady jaksi to psí víno, to je o mé rodině a tak jako to, sice to je pravda, že ta druhá knížka taky, ale tam už jsem se, tam už je o spoustě lidí, který do mé rodiny nepatří, že který, s kterými jsme se setkávali s mým mužem prostě buď v práci nebo podobně. A to už jsem s takovou jako spíš sledovala s jak takovou obavou, jak na to kdo bude reagovat a jestli někoho neurazím a jestli prostě se to někomu nebude zdát jako, že opovážíme, že vůbec o něm píšu nebo tak. Prostě takže ten pocit už byl jiný. Ten u toho psího vína byl takový jako radostnější než u toho, u té druhé knížky. Tak vám všem moc děkujem, že jsme si tu mohli popovídat o knize Teď něco ze života. Jak jsem řekla, je možné ji i získat tady a potěšit se s ní třeba i doma v soukromí. Děkujem, hezký večer, hezký zbytek večera.